Tak dobrý večer všem. Vítám vás u dalšího rozhovoru Fóra ochrany přírody, který je podpořený Státním fondem životního prostředí v rámci projektu online vzdělávání. A dnes se budeme věnovat tématu, jak propojit zemědělské hospodaření s ochranou přírody a myslivostí. A vítám u rozhovoru doktora Petra Maradu, který je tedy zemědělským podnikatelem v Jihomoravských Šardicích. Ekologicky hospodaří na přibližně 70 hektarech zemědělské půdy. Zároveň působí na Mendelově univerzitě v Brně, věnuje se vzdělávacím programům a také je předsedou spolku pro přírodu, myslivost a také předseda ekologické komise Českomoravské myslivecké jednoty. Dobrý večer. Dobrý večer, velmi děkuji za pozvání a těším se na dnešní rozhovor a na vlastně výměnu informací, které budou zcela jistě i pro mě příjemné a zajímavé. Moc děkujeme. Pane Marado, vy jste zemědělec i myslivec a také známý ochránce české krajiny. Jak se vám tyto aktivity daří propojovat? Tak v tom propojování, řekl bych, není problém, protože zemědělcům, myslivcům by mělo být vlastní chránit to, co na těch svých vlastně pozemcích mají. Zemědělci, myslivci by se měli zajímat, co tam roste, co tam žije a měli by dělat všechno pro to, aby tam toho života měli co nejvíc, protože pokud tam toho života budou mít více a více, tak to bude známka, že to prostředí, v rámci kterého se realizují, je zdravé a je řádně vlastně opečovávané, obhospodařované. Takže já se dívám na ty své aktivity přes tady toho společného jmenovatele, kterým je ten život, a snažím se dělat z těch jednotlivých pozic, jak jsme říkali, zemědělce, myslivce, i ochránce vlastně, protože každý zemědělec, ten správný zemědělec je ochránce, každý myslivec je ten správný myslivec, je ochránce a každý vlastník půdy de facto by měl být tím ochráncem, protože to je jakási jeho vizitka. Když si vezmete půdu, respektive vezmete si majetek, a přijedou k vám kamarádi a řeknou, pojďme se podívat, jak se ti daří, a přivedete svého kamaráda na svoji půdu a na té půdě uvidíte něco, co se podobá poušti, tak z toho radost mít vy ani ten váš kamarád asi nebude mít. A pokud ho přivedete do lokality, která bude velmi zajímavá z hlediska rostlin, živočichů, tak to bude úplně o něčem jiném. A zároveň ale mnoho zemědělců si stěžuje, že je na těch jejich pozemcích zvěř přemnožená. A především se to týká například těch divokých prasat, a že jim dělají škody na majetku. Máte ve svém podnikání podobný problém? A jak ho případně dokážete řešit? Já ten podobný problém nemám na svém majetku. Já samozřejmě se taktéž potýkám s vlivem těch volně žijících živočichů zvířat, tak též jsem měl na svém pozemku škody působené zvěří. Ale díky tomu, že se snažím monitorovat, co se na těch pozemcích děje, tak se mi daří včas přijímat vlastně opatření, které mě pomáhají minimalizovat ty negativní vlivy, mimo jiné i těch volně žijících živočichů. Takže pokud zjistím, že obývá můj krajinotvorný sad srnec, který má potřebu si značit své teritorium, tak musím velmi ostražitě sledovat, jak funguje moje mechanická ochrana. Pokud nefunguje, tak musím samozřejmě přijít s jinou metodou, musím použít další metody chemické a jiné, které mi pomohou tady ty záležitosti ochránit. Já jsem přesvědčen, že dneska ne pouze v České republice, ale i v zahraničí máme potřebné metody, které pokud vlastně použijeme, tak nám
ty třecí plochy skutečně minimalizují a daří se samozřejmě zemědělský hospodařit, lesnický hospodařit, ale i chovat volně žijící zvěř, tak aby nebyla skutečně prostě tím centrem toho konfliktu. A pokud bych měla dále rozvést tu otázku, protože samozřejmě ta myslivost je v té české veřejnosti vnímána poměrně jako konzervativně. A může být ta česká, ta současná situace, může být myslivost v České úspěšná tady? A jaké by kroky k tomu měly vést? Já se velmi omlouvám, já jsem díky selhání techniky tu druhou polovinu otázky neslyšel. Ta otázka jenom zněla, jestli tady ta myslivost může být v české krajině prospěšná a jaké kroky by k tomu měly vést, pokud by měla být prospěšná. Tak samozřejmě, pokud tu myslivost budou vykonávat kompetentní lidé, tak budou s tou zvěří hospodařit tak, aby ta zvěř samozřejmě ovlivňovala, ale minimálně, jo, ten agroekosystém. Pokud vlastně budou hospodařit správně i myslivci s tou zvěří, tak budou vytvářet té zvěři takové životní prostředí, nebo budou se spolupodílet na vytváření odpovídajícího životního prostředí, které jim umožní takové klidové, krytové a potravní nabídky, jo, aby se nestávaly ty extrémy, se kterými se dneska de facto potkáváme. Ale ono by se dalo o tom dlouze hovořit. Já jsem chtěl pouze říct, že myslivost je skutečně perspektivní, zajímavý a potřebný obor, ale musí tu myslivost skutečně provádět kompetentní myslivci, kteří i tu myslivost vykonávají v tom širokém spektru aktivit, které se s myslivostí pojí. A s myslivostí se pojí samozřejmě lov, kynologie, z myslivostí se pojí péče o zvěř, z myslivostí se pojí lovecké střelectví, ale z myslivostí se hlavně pojí vlastně ochrana přírody a krajiny, vytváření odpovídajících životních podmínek pro zvěř. A tady si myslivci musí v současné době právě velmi uvědomit, na co by měli oni klást důraz při těch svých aktivitách. Samozřejmě zvyky, tradice jsou velmi důležité. Jsou důležité ty aktivity, které se pojí s tím lovem, ale vytváření odpovídajících životních podmínek je dle mého názoru právě oblast, která by měla být pro myslivce prioritní. A od toho se odvíjí jejich komunikace s lesními hospodáři, od toho se odvíjí komunikace se zemědělci. Vždycky ti myslivci by měli být skutečně velmi kvalitními partnery a měli by se skutečně spolupodílet na tom hospodaření, které ovlivňuje mimo jiné i populace volně žijící zvěře. A jak byste tu komunikaci s myslivci zlepšil tedy a mezi myslivci a danými zemědělci? Jak tu komunikaci vytvořit efektivnější způsobem? Víte, to je opět velmi takové téma na dlouhé povídání, ale já řeknu jednu zásadní věc. Myslivci by se měli daleko více podílet na tom vlastním hospodaření. Myslivci, se budeme bavit o tom, že myslivci hospodaří se zvěří, ale oni by měli krom toho, že se tou zvěří hospodaří, se daleko více podílet na tom vlastním zemědělském hospodaření. Myslivci by měli daleko více investovat do nákupu půdy nebo do pronajímání půdy a na té půdě by měli být vlastně aktivní v zakládání a správě různých krajinotvorných prvků, různých vlastně jiných částí té zelené infrastruktury, o které se dneska hovoří. A pokud ti myslivci vlastně budou schopni demonstrovat těm ryze zemědělským hospodářům a těm ryze lesním hospodářům, že taktéž hospodaří a že hospodaří s cílem vytvořit na těch svých
vybraných pozemcích, které jsou odpovídající podmínky, tak najdou daleko lepší pozici při té komunikaci s těmi zemědělci, s těmi lesními hospodáři. Tady mají, dle mého názoru, ti myslivci prostě daleko větší prostor, aby se uplatnili. Máme mnoho myslivců, kteří právě pronajali své pozemky těm zemědělským hospodářům a pouze kritizují, že se nehospodaří tak, jak by se hospodařit mělo. Jo, a tady je právě prostor, aby ti myslivci vlastně taky dokázali a ukázali těm svým partnerům v tom například agroekosystému, že se dá spousta věcí změnit a dělat de facto třeba i líp. A obdobně máme hodně myslivců, kteří vlastní lesní majetky. Jo. A pokud ti myslivci by chtěli zvyšovat biodiverzitu, tak mají výbornou možnost, aby třeba prezentovali těm lesům České republiky, že oni jako drobní vlastníci jsou schopni taktéž hospodařit, že jsou schopni vlastně do toho lesa vnést ty plodonosné dřeviny, o kterých se dneska hovoří, že jsou zajímavé ne pouze pro volně žijící zvěř, ale i pro biodiverzity v rámci jiných společenstev. Takže tak. A to, o čem mluvíte, o té aktuální situaci tedy toho myslivectví u nás a zemědělství, tak z vaší zkušenosti potýkají se s obdobnou situací i okolní státy, například naši nejbližší sousedé? Je tam podobná situace? Tak zcela jistě zemědělci, myslivci mají úplně jinou společenskou pozici v zahraničí, pokud se budeme bavit o Rakousku, pokud se budeme bavit o Německu. Je tam daleko větší provázanost vlastnictví, zemědělského hospodaření a výkonu toho mysliveckého hospodaření nebo výkonu hospodaření s tou zvěří. A samozřejmě díky té daleko větší provázanosti a možnosti ovlivňovat zemědělské hospodaření a naopak to hospodaření se zvěří, dle mého názoru těch konfliktů tam vzniká daleko méně a řeší se dle mého názoru opravdu smysluplnější aktivity. Táhne se za jeden pro vás a neřeší se to, co je v České republice velmi vyhrocené, a to je komunikace mezi myslivci, zástupci nestátních neziskových organizací, vlastníky půdy, zemědělci, lesníky. Jo. Myslím si, že v České republice je daleko větší množství těch, kteří například pouze zemědělsky hospodaří a nevěnují se myslivosti. Naopak, jsou tady myslivci, kteří nemají v uvozovkách vztah k té půdě, teď myslím vlastnický nebo nájemní, teď nebudu se bavit o, by mě asi kontrovali moji oponenti, kteří by říkali, ale myslivci mají tu půdu pronajatou, jo, v rámci nebo prostřednictvím honebních společenství. Je tady v České republice daleko více těch, kteří, když to řeknu velmi jednoduše, hrají na hřišti, které není jejich. Ti myslivci de facto jakoby byli na hostování, hráli, že jo, na hřišti, které mají prostě pronajaté. Jo, to je, pokud chce někdo dělat, řekl bych, dobře zemědělství, tak až ten první předpoklad je, aby vlastnil půdu a hospodařil na té své. A úplně stejné je to i u té myslivosti. Pokud by ten myslivec, ten hospodář se zvěří, chtěl opravdu plnit maximum požadavků, které se na něj vztahují, tak ideální by bylo, kdyby mu ta, řekl bych, půda patřila. Kdyby mu ta honitba patřila. Ale u toho, řekl bych, mysliveckého hospodaření je to trošku složitější. Ale jsou tady i takoví. Jsou tady, já nevím, kinští, jsou tady další vlastníci půdy, kteří hospodaří na velmi významných plochách a to hospodaření se jim tam skutečně daří.
že se jim daří lesnicky, zemědělsky, ale i hospodařit se zvěří, tak aby nepůsobila škody, které vyžadují nestandardní řešení. Já bych se chtěla ještě dotknout trošku jiného tématu, a to je vzdělávání veřejnosti. Protože vy jste v jednom z předešlých rozhovorů zmínil, že za jednu z nejvíce smysluplných jako záležitostí tak považuje to právě to vzdělávání dětí. A v rámci toho se také tedy věnujete projektům, jako je do lesa s lesníkem, k vodě s rybářem, do přírody s myslivcem, nebo na pole s hospodářem. Máte z těchto projektů už nějaké výsledky, které s námi můžete sdílet a případně, co vás v rámci tohoto projektu nejvíce překvapilo? Tak ty naše projekty směřují k tomu, aby si děti uvědomili vůbec, kdo v té přírodě a krajině hraje. Aby si uvědomili, kdo je to lesník, kdo se stará o les, aby si uvědomili, kdo je to rybář, vodohospodář, jo. Aby si uvědomili, kdo hospodaří se zvěří, to je ten myslivec, a aby si uvědomili, kdo hospodaří na tom poli, to je ten zemědělec. A to je velmi důležité, aby ty děti dokázaly si říct, kdo se stará o ty lesní společenstva, kdo o tu zvěř, jak jsem říkal, již před chvílí. Takže toto byl náš smysl, to byl náš cíl. No a samozřejmě my máme zájem to prezentovat přírodě, krajině a populární formou, aby samozřejmě oni si toho uvědomili co nejvíce a aby mohli se formovat například již při směrování se za dalším vzděláváním na střední školy, na vysoké školy, aby a hlavně především, aby oni věděli, v čem má smysl hospodaření v lese, aby věděli, že to není pouze okácení, ale aby věděli, že ten les poskytuje ty ekosystémové služby, které jsou velmi významné, že ten les je o podpoře biodiverzity, takže my se snažíme popularizovat a ty děti se snažíme, nebo snažíme se, aby ty děti jsme si získali pro tu kvalitní a odpovídající péči. Takže my popularizujeme například tu myslivost, že ti myslivci jsou ti, kteří vytváří ty odpovídající životní podmínky pro tu zvěř a dělají všechno pro to, aby jsme té zvěře měli tolik, aby nás to v té přírodě bavilo, aby to bylo pestré, atraktivní, aby jsme nejezdili na ten venkov pouze přespávat, ale aby, když vyjdeme na procházku, tak aby jsme skutečně měli možnost nepouze slyšet, ale i vidět třeba tu korpe polní, aby jsme viděli toho zajíce bažanta ne pouze z farmových chovů, respektive z bažantnic v nějaké prodejně, která obchoduje se zvěřinou. Takže já když to shrnu, ty projekty populární formou dětem vysvětlují, kdo je v přírodě aktivní a díky těm projektům vlastně my popularizujeme těm dětem přírodu, krajinu, životní prostředí a poukazujeme na tu smysluplnost těch aktivit se o to životní prostředí starat, protože pokud budeme mít zdravou přírodu a krajinu, tak vlastně budeme mít předpoklad býti zdraví i my, což je v současné době velmi důležité, protože příroda, krajina je v krizi, problémy má naše lidská populace a jednoznačně jednou z cest, jak se z té krize dostat, je přes zdravé životní prostředí. A proto pro to životní prostředí musíme v současné době ne pouze podle sdělení Evropské komise udělat maximum. A je něco tedy, co vás v rámci projektu překvapilo? Jaké jsou vůbec reakce na ten daný projekt? Přímo od těch dětí nebo... Tak vždycky jsou to reakce úžasné. To prezentuji vlastně nepouze mé zjištění, ale díky například projektu Nadace dřevo pro život do lesa s lesníkem se z většiny těch vzdělávacích akcí vždycky pořizuje videodokumentace a prokazatelně
ten vedoucí toho dne, toho projektu, se vždycky dětí ptá, co se jim líbilo, jestli přijdou znovu, jako co je nejvíc potěšilo, a vždycky jsou ty reakce excelentní. Děti to v přírodě krajně baví, ale ty aktivity se musí skutečně podávat prostřednictvím k tomu kompetentních lidí. Ty aktivity se musí podávat v odpovídajícím prostředí a prostřednictvím odpovídajících vlastně nástrojů těch vzdělávacích akcí, které jsou v místě bydliště těch dětí, které jsou vlastně v okolí, které jim vlastně pomáhají zatraktivňovat vlastně ty extravilány těch jejich obcí. Jo, protože dneska je zajímavé přibližovat dětem jezdce lesního prostřednictvím toho, že je přivedem do remízku a u toho remízku jim ukážeme, kde má ten jezdec tu svoji noru a kde bydlí, a tam jim tím dětem vysvětlíme vlastně, o čem to je a proč ten jezdec je důležitý, proč je dobrý, proč ho potřebujeme, aby jsme ho měli, protože pokud ho budeme mít, tak budeme mít daleko menší pravděpodobnost například problému s hraboši a tak dále, a tak dále, a tak dále. Moc děkuji. Já bych se ráda zeptala na poslední dotaz. Vy kromě veškerých těch aktivit, které jste nyní jako zmínil, tak jste i zároveň tedy akademickým pracovníkem. Čím věda přispívá v propojování právě zemědělství, myslivectví a ochraně přírody? Nebo čím přispívat může k tomu propojování? Tak věda pomáhá k vysvětlování nebo objasňování a nalezání správných vlastně přístupů k řešení těch problémových a konfliktních situací. Takže prostřednictvím vědy se například daří řešit problém v současné době nepouze s morem, s kterým se potýká černá zvěř, ale díky vědě výzkumu se daří řešit problémy škod působených na zvěři, například prevenci před zraňováním živočichů v době senosečí. Díky vědě se daří optimalizovat správné praxe, díky vědě se daří přicházet s novými biologickými metodami ochrany polních kultur, které vlastně předchází aplikaci přípravků na ochranu rostlin. Takže díky vědeckým poznatkům přicházíme vlastně k novým postupům, které právě umožňují minimalizovat vlastně ty konfliktní situace a pomáhají jednak podporovat biodiverzitu, ale samozřejmě pomáhají i té občanské společnosti, aby daleko lépe spolu jaksi vytvářela odpovídající prostředí na tom našem venkově, který tvoří celá Česká republika mimo hlavní město Praha dle nomenklatury Evropské unie. Takže díky vědě já jsem přesvědčen, že se nám daleko více daří být partnery, rozumět si a tvořit tu krajinu, přírodu takovou, která bude poskytovat místo nepouze pro ty ryzí zemědělce, lesníky, myslivce, ale bude to prostorem pro celkově tu naši občanskou společnost, včetně toho, že tam dostanou místo lidé, dostanou tam místo samozřejmě zvířata, dostanou tam místo všichni ti, kteří mají zájem se v té přírodě a krajině realizovat. Moc děkuji. Pane doktore, vám moc děkuji za rozhovor, za váš čas a ať se vám hlavně daří ve všech aktivitách. Já vám velmi děkuji a přeji, abyste měla i vy štěstí a tu hezkou přírodu jste nenacházela pouze, nebo nacházela jste hlavně v České republice a
těch cest, které uskutečňujete v zahraničí, jste nadále uskutečňovala a přivážela sem do té České republiky to, co nám vlastně pomůže a to, co pomůže k tomu všemu, o čem jsme dneska hovořili. Velmi děkuji.